Tonpe pirátka, to je poslankyně. Poslankyně Olga Richterová, to je sestra piráta Ferjenčíka. A ten už má taky relaci za sebou. A tyto oba dva se znají z, teď budete velice překvapeni, redaktorem časopisu Nota Bene, Benjaminem Rollem. A všichni tito tři podporují dovoz uprchlíků a prosím pěkně organizovali a demonstrace Refugees Welcome. To byly demonstrace v roce 2015. Piráti, lidé z teologické fakulty, máme přímý snímek Mikuláše Mináře. Je tam a je poznání. Je k poznání. A o celé této, celou tuto operaci řídil jistý Martin C. Putna. A ten je spojen i s klinikou. Samozřejmě klinikáři tam byli také. A dokonce Benjamin Roll o tom napsal reportáž. A v tom časopise Nota Bene pravidelně hovoří Olga Richterová jako poslankyně a podporuje dovoz uprchlíků. A zároveň tam hovoří její bratr, pirát Ferenčík, a podporuje dovoz uprchlíků. Je tento pirát Ferenčík, který je zná, navrhnul majitele časopisu, tedy ne časopisu, jak se to jmenuje? Myslíš, Manipulátoři.cz, šéfredaktora Petra Nutila, který je také jejich kamarád, a jeho koník, Semper, který ty demonstrace v roce 2015 podporoval, tak samozřejmě tento Ferenčík navrhnul toho Nutila na státní vyznamenání Miloši Zemanovi za vynikající zásluhy o novinařinu v České republice. A přitom to jsou úplní dezinformátoři. 7.11.2019 popřeli Benjamin Roll a Mikuláš Minář podporou uprchlíků. To je prý hoax. To je prý hoax. V okamžiku vidíte fotografii Benjamina Rolla s nápisem Solidaritu s uprchlíky přijímám ve spolupráci s takzvanou bandou z kliniky. Ano. Co je to banda z kliniky? No, banda z kliniky, o tom dotyčním panu Putnovi jsme se již zmínili. A co tam? To jsou ti feťáci. Tyto demonstrace se tedy účastnili. Organizovali ji tedy Semper, Jan z Manipulátoři.cz, právě lidé z teologické fakulty pod řízením tohoto Martina C. Putny, ano, Benjamina Rolla, účastnil se této demonstrace Mikuláš Minář, máme jeho fotografii. Je to tam. A teďko vám přečte Jirka, on má lepší hlas. Unikátní reportáž Barevný listopad na zemi, která patří všem. Benjamina Rolla.